v barvách Pošovského automotoklubu. Oldřich Kovařík junior, Marek Katic a Škoda favorit. Se podaří smazat rozdíly ve výkonu jednotlivých vozů, mohly by být šanci. A dost možná je třeba takže Petrovská rychlostní zkouška.
Teď tady máme Oldřicha Kolaříka z mladšího a Marka Kapice, takže domácí dvojici, která vyjíždí ve třídě E2 na první příčce, takže tady jsou to krásné poháry. A Marika Pec.